Kluci, co to děláte? Je po všem, Eriku. Musíme v pondělí do školy. Smiř se s tím. Nebudu se s ničím smiřovat. Ještě máme čas. Musí být způsob... Už nejde nic dělat, jasný? No jo, jasně. To by udělal Kolumbus, vzdal se svýho snu? Ne, Kolumbus věřil, že by děti měly mít den volna. A i když ho ani vlastní země nepodpořilo, tak řekl fajn, najdu si novou zemi, kde děti budou mít den volna. Eriku, nech to bejt. A když Kolumbus doplul do vzdálených zemí, našel tam lidi, co mu řekli, ne, vypadni, my chceme, aby děti chodili do školy. Ale on řekl, ne, jde o jeden den, potřebuju pauzu. Vy to, kluci, můžete vzdát, ale já nikdy. Protože roku 1492 Kolumbus získal nám všem den prázdnin. Přeplul jsem jenom se třema loděma, aby jsme měli v říjnu čas jen pro sebe. A jo, byly povražděny miliony lidí. Ale jestli nedostaneme ten den prázdnin, umřeli pro nic. Jdeme, kluci, můžem zkusit něco jiného.